Takže já znám u dalšího videa. Dneska máme novou sérii, nebo spíš teda přejmenovou sérii Ask and Task, což znamená, že já budu odpovídat na vaše otázky a dělat vaše úkoly, které můžete napsat na můj profil AskFM, anebo do komentářů pod video. A já myslím, že bez dalšího kecání se můžeme pustit do prvních otázek téhle série. Udělej ve videu nějaké salto. OK, to bych se asi měl vzít ven. OK, jsem tady, mám trochu mokrý tričko, protože jsem se snažil utřít ten sušák a udělat ještě jedno salto, tam když tak dohodím, kdyby náhodou, teď hřmí. A jsem rád, že jsem to stihl akorát, protože podle mě za chvilku začne pršet. Natočíš někdy video s TV Twix? Možná jo, zkusím se s nimi nějak domluvit, možná bych udělal nějaký rozhovor a když tak mi napište do komentářů nějaký vaše otázky, které by vás zajímaly ohledně TV Twix, já to s nimi nějak zkusím dohodnout. Ukaž prosím plechovky, OK? OK, tohle jsou všechny mé plechovky, nejich zas tak málo, ale oproti Mad Bros to je prakticky nic. Jakou písničku jsi naposled slyšel? Pro jaké holky máš slabost? No, pro blondýnky s modrýma očima. Jakou frázi často říkáš? Já nevím už. Jak často jezdíš na B sídliště? Barrandovské sídliště, pravděpodobně, nebo tak něco. A jezdím tam, nebo jezdil jsem tam docela často, tam zase nějakou chvíli nebyl, protože vůbec nemám čas, jak musím furt něco vymýšlet na natáčení, aby jsem prostě dokázal uspokojit vás. A je tu další úkol, udělej 15 kliků. OK, jdu na to, ale nevím, jestli dám 15, tak já jsem rozmáhlama. Tak, jsem dobře vidět. OK, dal jsem to. Budeš někdy dělat video rady a tipy na YouTube? Možná něco takového udělám, ale myslím, že zrovna já rady a tipy moc nemám. Protože kdybych je měl, tak jsem asi možná trochu vejš. Namoč rohlík, housku nebo chleba do vody. Chvilku to tam nechej a sněz ho. OK, mám tady voda a houska. Dá se říct, že houska je taková ta bagetka. Fuj, to je fakt nechutný, vy jste prasata. OK, to už by myslím stačilo. Fuj, proč to děláte lidi? OK, úkol mám za sebou, je to dost nechutný. Jezdíš na nějaký tábor? Pokud ano, koho tam máš nejraději? Na tábor jsem jezdil na jeden a byl jsem tam dvakrát, vlastně na dva jsem jezdil tábory. Ale jakoby dřív na jeden a nedávno teďka na ten druhej. A teďka jedu na nějaký úplně jiný, protože táta prostě chtěla, aby jsem někde přes ty prázdniny byl, já to teda vůbec nechci. A na tom táboře absolutně nikoho neznám, takže nemůžu říct, koho tam mám nejraději. Takže tohle to byly vaše super otázky a samozřejmě i úkoly. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, určitě dejte like a odběr. A po případě to video i sdílejte, aby to viděli i vaši kamarádi. Pokud máte nějaký nápady na otázky nebo úkol, tak mi určitě pište do komentářů pod video nebo na můj profil AskFM, který máte v popisku. Na ten AskFM myslím, že můžete psát anonymně, což není vůbec pro některý špatný, ale já myslím, že je to úplně jedno. Takže tohle to bylo ode mě všechno a u dalšího videa se mějte. Čus!